Ahoj, já vás vítám u dalšího videa opět ze serveru CubeLife a možná to tady nepoznáváte, teď tu máme jenom Fistu na serveru. Nepoznáváte, protože toto je baráček, který postavil Erol. Dneska jsem tu výjimečně sám, vždycky zatím byl jenom multiplayer. Naposled jsme vlastně skončili někde. Já bych řekl, že tam za tou horou, ale já si úplně teď nejsem jistý, z které strany jsme přišli. Ne, tak od tam jsme tuším přišli. A počkej, to zjistíme. Ne, tak od tam jsme přišli, tak OK, někde to. A Erol se tady pustil do stavby baráčku, ani nevím, jestli to natáčel, protože tady něco smolil, než za náma přišel na TS-ko, tak mu to nějak trvalo, tak třeba asi dohrával video, nevím, nevím. Každopádně, počkej, tady prolezu po střeše. Dívejte, jakou máme úplnou střechu, ne? Takovou prostě špičatou, hustou. Prostě to nejsou kocky. Veď to nie jsou kocky. Počkej, počkej, tady on se nějak zavěšoval do toho, počkej, oh, já už vysím v tom, vysím na střeši a mám růži v ruce, to je co, to je hustý, tak jo, počkej, tak se to zase přepnu, vylezu ze střechy ven, tady se omlouvám Erlovi, že jsem tady hodil nějaký pece, tak já je trochu asi zbořím hned, až to tady nezavazí, já jsem v tom vypaloval nějaký uhlí, protože nám právě dochází suroviny, my jsme tady, nebo já jsem vyplýtoval úplně všechno železo na hopry na jednu takovou věcičku, kterou vám zrovna ukážu, protože vidíte, že úplně nemám těch HPček moc, tak tady máme farmu na ryby, která vlastně je udělaná pomocí, počkej, počkej mi pár bloků, ať se tam dostanu. Je tady takový blok, jmenuje se Fish Trap, takže past na ryby. A můžete si tady udělat past na ryby a do té vám automaticky padají jakoby věci, aniž byste museli rybařit. A když já tady takhle vyjdu, tak vidíte, že tady mám vodu a mám tady fish trapky, které jsou prázdné, protože v nich nic není kvůli tomu, že je vysává tady ten hopper. Ono to tady nevím, jestli bude vidět, já tady vyskočím. Tady to jde vidět. Tady to vlastně vysávají ty hopry a potom tady se může nějak, teď se mi to zaskouslo. Tady z těch vysaje, já se musím naučit mluvit. Z těch fish trapek to vysaje všechny ryby a dropy a všechno a pak to putuje tudy, do bedny, tady z té bedny, ještě jsem to rozšířil, protože jsem to nechával přes noc tady, tak aby to bylo načtený a aby tady bylo dost místa, tak a vidíte, že tady máme jako hodně ryb, že jako o ryby se teď už opravdu nemusíme bát a právě jsem to tady přepaloval a já vám něco ukážu, jo. Prostě my máme žrádla jako prase, my máme tolik jídla, prostě v životě jsem neviděl pohromadě. Oni tady by přidávají i docela dost, takže já se vždycky nebojím si vzít takhle celý stack a ono ta, prostě tam je pár trapek a ta trapka je tak strašně jednoduchá na výrobu. Já jsem ještě psal Judidovi, ať to omezí, jakoby tady ten drop. Že už je to docela OP si myslím, ale on mi psal, že to tak v tom modpacku je, že to tak má být, tak snad, já nevím, no, tak třeba to potom nějak bude využít tady ty věci, ono tak přece jenom to jídlo tady je docela drsný a třeba časem přidáme takový ten mod, který chce pořád Erol, že tady přidávají všechny jídla jakoby hrozně málo, že třeba tady vám nepřidá 3,5, ale přidávám jedno a takhle, no, tak to by pak dávalo smysl, že to v tom modpacku je tak nastavený, tak to ještě uvidíme. Tady máme, hele, Jody, dosrovna o něm mluvíme. Tady máme nějaký enchanty, to je asi z té trapky, protože on plive samozřejmě i plive i knížky a tady vidíte looting 3, power 1, fortune, power 4 dokonce, respiration 3, torrents, to si dám nějaký brnění, punch, ono to docela háže, prostě takový enchanty, infinity, super. Jo a vidíte, že mrtě luku, samozřejmě udic nepočítaně ty, já už jsem to všechno vyházel tady, já jsem prostě tady jenom stále vyhazoval ty sedla a udice a všechno, no, tady ty luky pak budu muset taky přetřídit. Jo, máme tady prostě krásnou takovou jednoduchou trapku a já jsem si přemýšlel, že to tak nenechám tady, protože samozřejmě to je hnusný a je to improvizovaný, jenom jsem to chtěl rychle, ať máme jídlo. Tak jsem to tak provedl, ale chci udělat třeba tady. Oh, já se selek! Ty kokos! Jojido! To mi nedělej, hajdeláku! Víš, jak jsem selek?
Jody do Heidelák prostě. No, on si tady byl na včera už pro ryby, protože se chtěl podívat na to, jak ta trapka funguje. Já jsem mu to říkal a mu to tam nějak pořád nechodilo, že tam měl jednu fištrapku ve vodě a furt mu to nešlo. Našel jsem nějakýho lidožrouta, nebo kanibala, nebo jak se to říká, tu dom. A našel jsem nějakou tady waterperlu, se kterou bychom mohli údajně prý dýchat pod vodou. Tak to zkusíme, ne? Já to jdu zkusit, já jsem rebel. Oh my god, night vision a water breathing. Tak to je hustý, tak nemusíme teď, teď můžeme plavat. Měl bys plavat, měl bys plavat, měl bys plavat, plavat, plavat. Nechoď dovedet, počkej, jdem se proplavat. Uděláme si screenshot. Ne, to spíš vytáhnu z toho videa, když už by to bylo. Tady jsou nějaké korály. Oh my god, nějaký korál. Korál, fakt. Plavím s pecí v ruce, to nechci, tak plavej. Teď jedu na dovolenou za chvíli, tak je to takové tematické. Je, ale to je hnusně, jak projíždím těm korálem. Jak se plazí po zemi, ne? To je hustý. Toto, jak tady ten smart moving je normálně nejúžasnější mod, co jsem kdy viděl. Fakt jakože jo, možná ještě Optifine by ho překonal, ale to spíš jakoby není tak vidět v té hře, ale toto prostě, to je něco luxusního. Ještě můžete skákat čipku, když si půjdeme skočit čipku. Tady ze břehu. No, o co jsme asi přišli? Ježiš, já jsem někam odplaval úplně. Ty, já jsem se úplně zabral do toho. A když si takhle budu sprintovat a... Op! Aha, počkej, no, asi zaplý to. Medium blbost. Počkej, zapnem si to. Ještě si trošku snížím tady toto. To nepotřebuju zas natolik. A to ne E, toto mi dej, tak. Teďka když zmáčknu R-ko, Ctrl a V-čko a mezerník a up, up, nejde to? Jak to, že to nejde? Ukažte mi to. To je divný, tak předtím mi to šlo. Tak asi nějaký buk. Jeden se zase odhlásil. A tuším, že odtud jsme teda přišli, takže tam nepůjdu. Jo, tady jsme asi teda plavali, tak já se ještě zaplavat, já se ještě zaplavat. Protože to se mi líbí, to je hustý. Plavej, plavej rychle. Počkej, já si musím zase přepnout to. Tohle chci, tak. Aby to plavalo rychle, aby to plavalo. Jej, to je úplně husté, to je drsný. Jak plavem, ne? To chci. Ptali jste se hodně, jakoby, jak to stáhnout, tady ten modpack, nebo co? Tady toto je modpack Life in the Woods, ale tuším, že je tam něco buď přidaný, nebo upravený, nebo něco, že to není úplně ten přesný originální. Každopádně v Technic Launcheru tuším, že to je ten Life in the Woods a jako můžete si to zkusit třeba tam, jako ty podstatné mody tam určitě budou jako všechny. A nevím, jestli tady třeba nemáme přidaný nějaký tady ten právě crafting něco a takový prostě blbosti. Nějaký, něco přidával Jody, vím, že mi říkal, že něco přidal a že to není potřeba instalovat na klienta, tak že to je na serveru ten mod. Ale to, tak počkej, tady v té fištrapce by teda něco mělo být, ano, protože tady tahle není ještě odvedená hoprem, tak to je dobrý, teďka jste viděli, že v podstatě, když se to z toho nevybírá, tak to tam zůstává a nemizí to. Tak, toto teda ještě bych mohl zkusit hodit opíct, ne? A já jsem se chtěl vydat dneska asi trošku do dolu, abychom šli natěžit nějaký ty surovinky. Malinko. Zkusíme, tam jsem viděl nějaký důl, že je. Toto nechci, co to je. Tak, to taky nechci. To hodím sem, jen toto. A chci totiž, jakoby pís, chci sklo na ten, na to akvárko, že si udělám, nevím, jestli jsem to dopověděl, že chci udělat jakoby čas později akvárko z té motrapky, že by to tam bylo prostě jako velký akvárium a z toho by takhle se dali získávat rybičky a všechno možný. Takže to by bylo úplně bomba. A tady někdo nedokončil důl, takže OK, jsme na 13. Já nevím, jak moc se tady má kopat dolů, ale tuším, že na té 11. by to mělo být dobrý, ne? Takže bychom tady prokopali se a udělali trošku branch mineu. Ale ježiš, to se kope pomalu. To je nějaký ten red něco. Red granite cobblestone. Hele, redstone, super. Ten se hodí. Hele, jeskyně. Super, bomba. A to jsou ty opuštěný doly. Počkej, tady zaděláme lávu. Jak to uděláme takhle?
Teď jsem si potřeboval odkašlat. Chci si tady ještě udělat nějaký meč, aspoň. Protože bez meče jako v těch jeskyních se moc neobejdu. Tak dejte mi meč a ještě možná lopatu a ještě si udělám pak jeden krumpáč. Jaj, to mi nezbyde už to. A tyčka, dejte mi ještě tyčku. Jednu lopatu. A ještě si udělám teda jeden krumpáč, ať to máme takhle. Tak jsem si udělal motiku, výborně. Oh, co to bylo? Tady byl asi nějaký lightning bug, tak se to tady svítilo právě. Já jsem si říkal, že tady nějak moc světlo. A já jsem si nechal doma ty torče. Proč jsem si nechal doma torče? Hlavně, že jsem si jich udělal 2 staky nebo kolik. Tak. OK, takže teď máme tady toto torče. A koukneme, co tady je, co tady není. To je super, jak jdete a svítí vám to v ruce, to je bomba. To nemá chybu. Tady něco je. Chtěl by to nějakou bedínku a co v tom najít nějakou věc, prostě, kterou ještě neznám a... Je, bedínka. Oh, unbreaking. Pile of ashes. Tady nic. Počkej, tak já to rozbiju, ať se sem potom nemusím vracet. A... Nebo abych potom nebyl zmaten. Tady nějak moc pavučin. A nevím... Oh, jej. Už tě vidím, mochu, už tě vidím. Tak. Ježi, a nějak, oni ti pavouci mají mít nějakou jinou schopnost, zase mi to jeden nechtěl říct. Dej tam torči, dej tam torči, já to potřebuji osvětlit, tady ty jsou hnusní ti pavouci. Rozbíj to, rozbíj to. Tak máme spawner, ty jo, já nevím, jestli se spawnerem něco dělat, já jsem si jenom takhle ukázal souřadnice, ať si to potom můžu najít. Až se vás budu ptat na Facebooku na souřadnice, tak mi tam prosím napište, protože já to nebudu vědět, kde to je, ale ve 13. minutě to bych si mohl zapamatovat. A tady nějaká houba? Ne, tak není, OK. A tady byl další bedínka. Thorns. To budou, to jsou ty, co vám dávají ty poison, že jo? Ha, menší střih. A já jsem se chtěl podívat, jestli to jsou ty. Jo, to jsou ty, co dávají to, to je super. Ale mi to nedá zpátky, OK. Tak to je bomba, to nás stražím na Erola někde, ty jo. To bude super. To bude bomba, doufám, že se na mě nekouká Erol. To by bylo smutné, kdyby ano. Teď bych mu to prozradil. Sakra, sakra, sakra. No nic, hlavně mu to nepište, hlavně mu to nepište. A já mu to pak někde nastražím, než vydám tohle video. To vydám totiž až za dlouho. Takže to on neuvidí. Ha. Protože my jsme, tuším, že ten díl, co ten druhý, tak jsme natáčeli, tyjo, kdy to bylo? Včera nebo předevčírem maximálně. A tohle video uvidíte asi až, tyjo, po těch goldraších a už budu dávno asi dovolené doma. Chci to tam naplánovat tak nějak, aby ty videa sice byly, ale aby nebyly často, tak jsem to dal obden, vždycky v lichý datum. To už vlastně vy jste viděli, o tom se nemusím bavit. A teď konečně přichází, že si vezmeme svoji rybičku a spapáme si rybu. A co máme tady? To jsou takové chodby. Já nemám iron krumpáč právě, tak jsem si to chtěl vykopat ten iron a udělat si iron krumpáč. Protože to se vyplatí, já jsem tam nechal ale workbench, to nevadí, uděláme si novej. Už mám 2 minecarty, hahaha. Tak a dejte mi tady 3 železa, ať to můžu kopat tady ty věci právě. Tady nic není. A na druhé straně? Oh, tady je redstone, jej, tady je a zlato a železo. Ty, co to je za materiál? To je docela pěkný. Jo, to je ten kobls. Ježiš, to je komatit? Hej, co to je za rudy? Prostě komatit, cobblestone, nebo za příměsi, nebo já nevím, to jsou nějaký ty minerály v tom, ne? Pokud se nepletu. Stringy berus, to se dělají ty trapky. Fish, na fiše. Časem můžeme udělat třeba jednu nějakou obrovskou serverovskou trapku na fišky a můžeme mít nekonečno jídla prostě. Brutální modpack toto. Brutální, fakt se mi líbí. Na rozdíl třeba od Feed the Beast, kde je všechno prostě složitý a to ou. Tak toto se mi zdá jako taková prostě pohodová. Jak se mi to nelíbilo ze začátku, tak teď se mi to začíná líbit. Ještě ty mody samozřejmě neznám, ale
Jakoby to, že jsem u fistí viděl fištrapky a tak, tak to je super úplně. By the way, v popise máte odkaz na všechny, co tu hrajou. Tuším, že jeden člověk tam není napsaný, že nemá channel. Kde pokud má channel, tak jsem nevěděl, nebo ještě jsme se nějak nezhodli na tom, nebo nemluvili jsme spolu na Skypeu, aby mi ho řekl. Protože já samozřejmě všechny tak jako nesleduju na YouTube, což jako já nesleduju v podstatě teď nikoho, kromě nějak občas Pedra a tak, nebo Jirku Krále, ale jinak jako to jde mimo mě celkem. A já jsem vlastně tady, když... Jo, to je zase jiný cobblestone. To je ten granit, aha. To je hodně pěkný, to se mi líbí. Takže v popise máte jakoby odkaz na channely všech ostatních, co to hrajou na Cube Life a ptali jste se, jestli tady budou nějaký nábory a tak, tak asi ne. Jakože, že bychom vyhlásili, prostě teď je nábor a teď nám pošlete přihlášky, tak to ne. Ale samozřejmě, jakoby časem se to určitě nějak rozroste ještě o další určitě členy, protože hrajeme tady ti, kdo jakoby spolu často voláme a co spolu podnikáme něco a tak. S dost jako velkou částí se známe osobně, takže je to prostě takový úzký kruh lidí. Samozřejmě, do kterého se můžete dostat nějakým časem a tak, ale jakože bychom dělali nábor, to určitě ne. A prej, že nedáváme šanci menším let's playerům, nebo co tam psali někdo, tak vzhledem k tomu, že někteří, jako třeba Jody do teďka, tak překonal pětistovku odběratelů, tak jako, nevím, no. Pokud jste, někdo mi tam psal, právě měl 2000 a vy nedáváte šanci menším let's playerům, tak mi to přišlo takové trošku paradoxní, když máme seznam všude napsaný pod videama a můžete se podívat, že jako ti lidi, co tady jsou, tak nejsou ti nejodebíranější v Česku, ale tak prostě jsme si tak sedli, tak tady hrajeme a založili jsme si servřík. Krásnej. A to mě baví. Až vyjde jedna osmička, tak to hodíme na vanilu, i když já bych možná byl za to, abychom to ještě potom nechali nějakou dobu na tomhle, protože to vypadá fakt pěkně. A já se dobím ještě torčky pár. Pak se vrátím, tady nic není. OK, ale železo si vezmu, to se hodí. A slyším zase nějaký pavouky. A nějakou vodu. Podíváme se tady. To bude tam někde. Pokud se mi to nezdá. Já teda jako prostorově ty sluchátka sice mám, ale nějak to jako nedokážu určit úplně. Přesně, jestli to jde z hora nebo ze spod a tak. Netuším, netuším, to je jedno. Jej, teď tady někdo ježiš, nějak křoví nějak seká, tyjo, doufám, že to nebude slyšet, to zkusím odstranit aspoň. Tak jo, tak o sedu se vám řekl, takový ty důležitý věci, tyjo, co jsem to, a tu už máme 20 minut nahrátek, to už za chvilku budeme končit, člověče, počkej, ale ještě chcem vám něco nahoře ukázat, ale teď si nemůžu vzpomenout, co. Možná vám ukážu ještě něco na spawnu, jestli tam něco nepřibylo, se tam ještě podívám taky. A zkusíme si s Rolem tady postavit nějaký domeček. Psali jste tam, že jak jsme říkali, že game, jakože Gordon, Erol, Jirka Král a Miro, tak ještě prej, že s náma má hrát roupík a bude to gamer. To mě taky pobavilo, to bylo super. To by tak vyšlo, někdy dáme nějaký jedno videjko nebo dvě společně a nazvem to, že gamer hraje. Počkej, mě vypadl Nugget, že jo? Z toho padá Nugget? Z toho cobblestoneu? Teda z toho stoneu, jakoby? O, to nebyl X-ray. To nebyl X-ray. Počkej, dám si ten torči. Ale to se mi, jako vypadlo mi to, ale já jsem si nevšiml, že by tam byla nějaká jiná ruda než tady ten kámen. Tak to je divné. To je velmi divné. Ještě zkusím jako nakopat, ale padl mi nugget. Třeba je to nějaký rare drop. Ještě zkusím si vzpomenout a dát odkaz na Wikinu. Je nějaká neoficiální Wiki tady toho modpacku, co už jsem zahlídl na Skypeu v naší konverzaci, kde jsme všichni ze serveru. A máme tam nehorázný spam, jako ve všech konverzacích, co jsou na Skypeu. Tak tam si to musím třeba i pročíst nějak, budu mít možná teďka chvilku čas, občas na dovolené. Jo, tady jsem vlastně byl. Tak si to třeba zkusím pročíst, co tady všechno je. Uhlí to, dobře, tak uhlí máme, ale
Teď zrovna ho jako kopaný kurňa. Kudy se jde ven? Tady na A. Tak sákryš. Kudy jsem to sem přišel? No tudy od někud, ne? Tak jako co? Co to je? Jsou fóry, že jsem se ztratil jako tady v kousku? To nemůžu najít, jenom určitě to bude někde nahoru tady. Vést. Jo, tady, aha, už to mám. Železo se vyplatí. A... Jo, tady byly vlastně ty chodby s těma surkama ještě. Jo. Počkej, teď se mi to trošku laglo. Jinak tenhle modpack je tady hodně módů sice, ale když si to nastavíte na nějaký rozumný nastavení. Omega, další rychlý střih. Dneska tady ty jo, furt někdo zvoní a otravuje, takže super, jsem si vždycky přál. Celý den ticho, nebo tak celý den, tak je 11:30, že jo, ale... mám diamant, yes, mám diamant, super, bomba, máme diamanty, to je bomba, ale nevím, jestli nepočkat na fortune, jestli tam třeba nevylovíme fortune v tom, ve fish trapce, kolik jich to je, čtyři, asi, počkej, tam nahoře, co je? Tady nějaké jezírko. Počkej, vypněme si toto. Ať chodíme normálně. A já to tady teda takhle obstavím. Tak. Šup a šup. A máme jeden, druhý, třetí. Tak jenom tři, jo. Ale tak s Fortunem 3 by z toho mohlo být, tyjo, pár. Dej mi cobblestone. Kde si cobblestone je tady? Aha, ještě tady. Tak počkej, tady dáme torč. Tak, takže máme tři. Tak já si to aspoň vyscreenuju, že tady máme teda diamantíky. To je bomba. Diamonds. A... tady máme tady nějaký stringy, tady jsme asi byli. Já už si to totiž nepamatuju, já jsem teď odběh na nějakou dobu. A... tak jo, máme diamanty, to se hodí. Jo, hele, tady máme vypíkárnu. To bychom si mohli vzít. Jo, počkej, tady taky pec. Jo, teď já jsem zadělával tady asi lávu, tou pecí. A tady jsem si nedošel pro to železo, který jsem si chtěl vzít. Už vím. Teď mi ale rupne krumpáč. Si radši vezmu tenhle. Ať mi to vydrží, tam ten ironový, kdybych náhodou něco chtěl ještě vytěžit nějaký zlato, i když tam bylo asi pět použití, jenom už než křupne, takže si musím vypálit novej. Ale jo, aspoň natěžíme nějaký ten iron, tyjo, to je super. Tady si to si vezmu. To taky. Pojď ke mně, pojď. Tak, a možná už se zkusíme dostat na povrch, ať už to nemáme tak dlouhé, tady to video. Tady mě tady, jo, tak tady jsme asi přišli odsud, že? Nebo to je něco jiného úplně? To je úplně něco jiného, ale je to spawner. Ne, tak to jsme tady jsme byli. Ale tady jsme to ještě neprozkoumali. Vem pavučinu. Tak, já tady vykopu to železo. No, je tady dost surovin, to už jsme vlastně říkali v Cube Life 1. Sledovalím, že prostě tady to přidává takových věcí asi, že je potřeba trošku víc železa a ostatních těch. Málo jsem narazil zatím jenom na redstone. A teda diamanty samozřejmě, ty jsou hodně vzácný určitě. Obzvlášť třeba tady v tom modpacku. No ale jako železo se tady nachází docela často, teda musím říct, že vždycky když jdu, tak ho vidím docela dost. Což je hodně dobře. Rád, tady mám hodně železa v zásobě. 55 už máme, super, tak to zase na nějakou dobu vydrží. Ještě se mrknem semka. Jej, to se rozvětvuje a... Jej, zlato. Tak vidíte, na to mám ten krumpáč, 5 použití, jenom jsem to říkal správně. 1, 2. Není tam ještě nějaký? Není, jo? Dobře. Dobře, tak vezmeme ještě nějaký uhlí i. Zase se najíme. A nějak málo tady ubývá hlad, si myslím. Že to tady prostě se tomu nechce ubývat.
Tady máme taky železo. No, železa tu je fakt hodně. Aspoň zatím teda doufám, že to taky zůstane. Vy jste pořád něco kutí, oni tam něco stav, on tam něco staví. Ty vidíte to železo, prostě všude železo. Zlato, skeleton. Dobře, skeleton necháme. Tady toho je hodně. Oh, tady si, čau. Tak jo, tak já vytěžím tady tohle. Ne, tady to až bylo, že? Jo. Tady to je železa hodně moc, hodně, to je dobře, to se mi líbí. Aspoň budeme moct dělat hopry a iron golemy a všecko, no. To bude bomba. Nevím, co je tady všechno za, jakoby ještě vymoženosti, co udělat z železa. Na to jsem se nekoukal, už to mám plno. Zahodím raily, ty nechci. A ukažte mi, co je tady. Tady bude něco zajímavého, že? Tady se dusí někde pavouk. Tady máme nějakou jenom jeskyni, která na to navazuje. A to bude hned končit, výborně, to jsem chtěl. A tady ještě to pokračuje. Ještě pokračuje a tady to ještě pokračuje. A až tady to končí, a co to je za blok? To je taky nějaký další druh cobblestoneu. Blue šist cobblestone, šist. Lepší než shit, ale blue shit cobblestone prostě, no. No jo, tak já tady dotěžím to železo a zkusím se dostat nahoru. Kdybych vám ještě něco ukázal, teda nevím co. Ale já se tam nějak dostanu a střihem vám to tam ukážu. Kurňa. Ty švino, švino umří. Tak jo, jsme tady na povrchu, já tady teda zase ty pece hodím a hodím tam vypálit to železo, který jsem natěžil, tak to se snad Erol zlobit nebude, když už jsem byl natěžit i železo. Kolik tam bude potřeba, tam nebude potřeba tolik určitě. Když jedno vystačí na 8 a mám teda redstone nějaký. Uvidíme, na co se bude hodit, já to hodím tady do té bedny, tady třeba můžeme dávat nějaký vzácný suroviny. Zkusím to tady takhle rozprostřít, třeba nedostanu z prda. A máme i nějaký zlato, tak to taky nechám vypálit. Tak ještě jednu pec sem dám a hodím sem tohle. Tak, podíváme se, kolik tady přibylo ryb, jo, schválně. Stak, dva staky a tady? Tady nic, tak dva staky, ty jo, za to, co jsme byli pryč. Tak to je nějak méně produktivní zrovna teď, ale ty power 2 a zase se ryb. No, tak prostě dva staky, no, hustě. To je za chvilku, ještě to asi nebylo načtený. Jo, a tady jsem zapomněl ukázat Erolovu zahrádku, to je to, co jsem chtěl ukázat. Tak jsem mu to tady čankloudoval v noci. Jsem to měl zaplý přes celou noc, normálně rebel, ne? Prostě rebel. Jsem fungoval jako čanklouder. A to tady pravým tlačítkem takhle sklízet. A on to pak vyroste jenom znovu, to je úplně super. Chili. Máme chili tady. Tady toto nevím, co je, ale to se musí zrovna kácet, tuším, ne? Jo, toto se kácí. Něco jde takhle sklízet normálně pravým tlačítkem, něco se musí takhle zbořit celý a zase zasadit. Jsou takový, jakože fígly, tak tady toto jde pravým zase. Květák se musí tuším bořit, nebo co to je? Jo, tady jsem sadil i žito. A toto se, jo, a toto se zase sází takhle, jo. Sorry, že to šlapu, ale jo, toto nevím, co je, to je cibule, ne, toto je česnek. Toto je česnek, ten teda taky zasadíme, jo, tady toho je hodně, ale netuším, co se z toho dělá, vím, že Errol z toho dělá hamburgery a toasty a všecko, jo, ten z toho dělá úplně všechno. Tady byly rajčata, ne, jo. A ještě fazole, nebo co to je. To nejsou fazole. Jsou? Nebo jo? Asi jo. Toto nevím, co je. To jsou. To je tady kafe, tuším. Už jenom tak podle textury. Jo, coffee bean. A toto je. Pfu. Cibule, toto je cibule, OK. Takže máme tady cibuli a česnek vedle sebe. Ty jo. Normálně ze mě bude pěstitel. Erol je spíš takový zeleninář, to má furt u sebe. My jdem dolovat a on jde s brokolicí, ty jo. Já tam pět krumpáčů, dva meče, to on jde s brokolicí, jako.
To je vždycky nejlepší. A tady máme, nevím, co to je, hruška? Myslím, že hrušky. Taky super. Ne, to je avokádo. OK, tak to je to samý, ne. Tak já vám asi pro dnešek teda poděkuju. Ještě bych tady pak dodělal někdy to akvárko. Případně nějakou větší automatickou farmu na ryby a na ty luty, abych filtroval jenom ty ryby. Abych to nemusel tady takhle vidět v těch bednách všecko. Name tagy tady máme, tak zkusíme ještě něco pojmenovat. Uděláme si z Erola srandu. Počkej, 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 dejte mi mrkev. Máme mrkev? Tady asi ne, co? Prasata se množí mrkví, ne? Jej, počkej, dejte mi mrkev. No nic, tak počkej, tak. Já ho zkusím dož do ucha. Je, tady je prasátko, pojď. No běž, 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 běž tady do domečku. No běž do domečku. Běž do domečku, no utíkej. Běž. Já chci, aby šlo tam nahoru. No běž, běž, běž. Skoč. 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 Leď, leď. Jak to bylo v Simpsonových ve filmu. Jo, super. Ještě bych tě mohl dovízt do domu. Běž, běž, běž až nahoru. Běž ještě nahoru. No šup. Jak se to dělá? To se dělá nějak jinak. Jak se pojmenovávají zvířata? To se nějak... Jo, to nejde takhle asi. To asi takhle nejde, co? Aha, tak to nám neklapne. No tak nevadí. Tak jo, tak se mějte hezky. Určitě se podívejte na další Cube Life, protože možná to uděláme v nějakým dalším multiplayeru. Další díl, tak a uvidíme. Takže mějte se a čau vec!